Na čem stojí spokojenost se životem v naší zemi a jak se za uplynulý covidový rok změnila? Jan Hartl je sociolog, zakladatel agentury STEM. Už několik let se zabývá otázkou, z čeho se skládá spokojenost, jak vnímáme životní štěstí, co to vlastně je kvalita života a na čem závisí. Žádné dojmy, představy nebo pocity, ale reálná data. Začíná další Houseboat Talk. Vítejte a užijte si ho. Sociolog Jan Hartl, zakladatel společnosti STEM a muž, který vytvořil metodiku, jak vůbec přistupovat k vnímání štěstí a k výzkumu štěstí v naší zemi. Já si moc vážím toho, že jste si udělal čas. Dobrý den. Dobrý den, je mi potěšením. Ten úvod by mohl být mnohem delší a měl by být mnohem delší, ale já s dovolením se opravdu budu držet striktně toho, nakolik my Češi jsme šťastní. A jak jsme s tím schopni pracovat a k čemu by nám mohlo být platné takové zkoumání toho našeho pocitu štěstí. Proto bych se vás jako právě profesionála, vědce, odborníka, sociologa zeptal, když k vám před 3 lety, před 4 lety přišli poprvé a řekli, my bychom chtěli zkoumat štěstí v Čechách. Co jste jim řekl? Nezačal jste se chechtat? Mně to připadalo trošku jako úsměvné a trošku dokonce i bizarní v tom, že hledáme cosi chytlavého, takového ezoterického, duchovědního, kterým bychom v podstatě jako zaujali a zařadili se do zástupu lidí, které ten dnešní materiálně orientovaný svět táhne k takovým těm symbolickým významům. A pak jsem o tom přemýšlel hlouběji a jsem říkal, to je vlastně úžasný nápad, protože lidské štěstí se určitě skládá z mnoha různých hledisek, z mnoha složek a vlastně otevírá to téma štěstí, které je svým způsobem atraktivní, chytlavé, otevírá možnost věnovat se souhrnu životních faktorů a okolností, které vlastně utvářejí kvalitu našeho života. Když řekneme štěstí, tak stejně tak dobře jako synonymum můžeme použít kvalita života. Žiju-li hodnotný život, mohu stejně tak dobře říci, že žiju kvalitní život, že kvalita mého života je vysoká. A pak se dostaneme k dalším věcem, které jsou běžné, že budeme zkoumat spokojenost, ale k tomu se ještě dostaneme, to jistě budeme specifikovat. To znamená, jsou to vlastně 2 faktory. Jednak, co si vůbec představujeme, z čeho se skládá náš pocit spokojenosti, štěstí, naplnění a potom, nakolik tedy se nám to daří naplňovat. Tak ano. To první. Asi jste před prvním výzkumem musel se fakt jako pustit do nepopsaných vod a říct tak, co kdybychom se ptali třeba na toto? Nebo jak jste to dělal? Jste vědec, tam jste musel najít nějakou metodu. Bylo velmi zajímavé se pustit do historie toho přístupu. To není nikterak originální, náš, svébytný, nikým neprozkoumaný terén. Naopak ten výzkum štěstí má svou určitou tradici a teprve, když jsem se do toho ponořil, tak jsem zjistil, že to dává velký sociologický i společenský smysl. Mm-hmm. Já bych jenom v krátkosti, abych neunavoval, nastínil tu historii. My všichni víme a lidé z mojí generace obzvlášť, že základem všeho ve společnosti je údajně takzvaná materiální základna, jak jsme si v hodinách marxismu-leninismu všichni opakovali pořád dokola. Nad ní se tyčí právní, politická, ideologická nadstavba, která se odvozuje jednoznačně z té základny materiální. To znamená, nejdůležitější je stav naší peněženky, jak říkal význačný český politik minulosti, a to ostatní přijde, až si na to vyděláme.
Například životní prostředí začneme zvelebovat, až si na něj v procesu znečišťování přírody vyděláme. Nesmyslnost takových přístupů už je dneska zřejmá i školákům, ale za mého mládí jsme to museli neustále jako mantru opakovat kolem dokola. No a ten impuls pro to změnit úhel pohledu přišel z exotického Bhútánu v 70. letech, kdy král Bhútánu použil takový obrat, že všichni přísají na hrubý domácí produkt a růstu našeho bohatství s tím, jak se zlepšuje stav ekonomiky, ale že to vůbec není důležité, protože vlastně to, co důležité je, není hrubý domácí produkt, ale hrubé domácí štěstí. Gross national happiness je prostě ten kýžený ukazatel. Působilo to značně exoticky v těch 70. letech. Jsme se oba i usmáli vlastně, jenom jste to řekl, tak to... Ano, působilo to trošku jako tak jako těkavě, tak jako prchavě, trošku tak exoticky. No ale znovu jsme se k tomu dostali v Evropě za francouzského prezidenta Sarkozyho, který v roce 2008 někomu vysvětloval, proč Francie, která v těch ekonomických ukazatelích nevypadala nijak jako dobře, prostě jako skvělé, má zároveň největší příjezdový cestovní ruch v celém světě, protože všichni chtějí vidět tu úžasnou Francii. A to přece musí být nějaká specifická kvalita života, která ukazuje, že Francie je na tom ve skutečnosti daleko líp, než by se z těch konvenčních hledisek a přístupů ekonomů dalo soudit. No a s jeho přičiněním a z jeho impulzu vlastně vznikla iniciativa u OECD a od roku 2010 se toho tématu kvality života chytli ekonomové. To je docela paradoxní, že ekonomové, kteří v té době již byli konfrontováni takovou jako úzkou vypovídací schopností těch ukazatelů, jako je hrubý domácí produkt, tak se postavili do čela úsilí nějakým způsobem to pojetí životního štěstí a kvality života prostě jako formulovat. A protože se OECD obrátilo na dva nositele Nobelovy ceny za ekonomii, kteří tomu dali náležitý lesk, tak to Stiglitz. Téma Stiglitz a Amartya Sen byli... Toho druhého jsem nevěděl, děkuji. Jo, a ještě Fitoussi byl třetím Francouzem s tím. Takže vlastně tou obrodou toho úzce zaměřeného ekonomického pohledu se ujali sami ekonomové, aby jaksi otupili hrot těch kritik. A od té doby, od toho roku 2010, vlastně OECD se tou tématikou zabývá. Od roku 2012 se etabloval tým na měření štěstí ve světě, World Happiness Report, už má, myslím, 9 pokračování, je na to navázán celý tým a zvolna se to téma popularizuje. A zároveň ale z mého hlediska se tak trošku uzavírá
do takové svěrací kazajky nějakého souhrnného indexu štěstí. A vlastně se dostaneme k tomu, že to, co by mohlo být základem hlubšího poznání, se vlastně uzavře do nějakých žebříčků a kvalita lidského života jí jako ne v seriózních médiích, ale spíše způsobem takového zábavného mediálního vyústění, tak jako ve sportovních závodech. My jsme nyní na 18. místě ve světě. Žebříček, pořadí, to my se máme žebříček, pořadí prostě a na stupni vítězů nám stojí. Takže téma je otevřeno, trošku se v něm něco dělá a poskytuje obrovské možnosti do budoucna a zároveň se tak trošku jako herní prvek popularizuje těmi žebříčky a zároveň trošku oslabuje tu analytickou hloubku. Já jsem určitě zavázán právě panu prezidentu Sarkozymu a té Stiglitzově komisi, nebo já si je takhle podle něj právě pamatuji, že to vlastně to téma, které vyvolávalo ten úsměv a dodneška vlastně vyvolává, a je to takové jako takové to ezoterické povídání, že mu dali opravdu politickou vážnost, že ho nastolili jako téma politické agendy a že tím pádem, abych tak řekl, se ti politici nemusí stydět o tom hovořit. A mně přijde, že ale u nás se toho ti politici pořád tak jako bojí, že se to trošku stydí, tak jako, že u nás to jako téma pořád ještě není úplně nastoleno. Sdílíte ten pocit? Já ten pocit určitě sdílím a vzhledem k tomu, že jsem strávil aktivní léta za minulého režimu, tak to přičítám tomu jednostrannému ideologickému drillu, že všechno závisí prostě na tom materiálním základě, nejdřív si vyděláme. Vemte si třeba i jednostrannost našich statistik, že se budeme bavit o příjmové diferenciaci a rozdílech v příjmech, ale třeba do dneška jsme ani nevzali pořádně na vědomí, že nejenom příjmy, peníze, mzdy, ale třeba hodnoty majetku, možnosti, vztahy a tak dál patří jako rub a líc ke stejné minci. Jiná je životní strategie, můžete žít jako poustevník, když máte za zády rodiny obrovský majetek v řádu několika milionů, ať nepřeháním, a něco je jiného, když máte poměrně vysoký příjem, ale nikde nic v tom majetkovém zázemí nemáte a ty příjmy, které běžně vykazuje statistika, pak vůbec nevypovídají o ničem, ani o tom, jestli jste spokojen se svým životem a tak dále. Jaké parametry jste tedy vnesl do toho průzkumu? Tak tady se ustálil od toho bhutánského vzoru takový výchozí ukazatel, že se zeptáte způsobem, když vezmete všechno dohromady a měl byste zhodnotit svůj život na stupnici od 0 do 10, kde 0 je prostě absolutní jako nešťastný život a 10 je ten vůbec nejlepší, kam byste se sám zařadil. A to máme, tento ukazatel se vyskytuje v tom bhutánském starším modelu, vyskytuje se zároveň i v té sérii, kterou provádí Gallup, v mnoha dalších výzkumem, třeba v evropském sociálním výzkumu. To už se stal takový základ. Samozřejmě používáme tento ukazatel i my. A lidé souhrnně vypovídají o svém pocitu štěstí. Mám-li říci výsledek, tak je zajímavé, že pocit štěstí je u nás poměrně vysoký. O tom, že lidé jsou
spokojení se svým životem, to je sice jiný ukazatel, ale pro ilustraci vypovídá něco kolem 80% lidí. A je to samozřejmě i obraz toho, jak člověk naplňuje to, co si přece vzal, zda si před sebe staví rozumné, dosažitelné cíle nebo ne. Tak vyjdeme z toho, že pocit štěstí je u nás poměrně vysoký. A to, co je důležité, je, že to je obecný životní postoj. Není to jenom taková náladička momentální, ale je to postoj hlubší a se k tomu dostanu v souvislosti s naším výzkumem. A to ukazuje, že ten obecný postoj je relativně trvalý v čase. To znamená, že se neproměňuje v závislosti na momentálních okolnostech, ale zůstává dlouhodobě trvalý a téměř stabilní. Kdybychom tady měli možnost namalovat takový jako graf, tak my můžeme říct, že kdybychom se ptali na pocit štěstí nebo životní spokojenost, abych to přenesl na něco obvyklejšího, tak zjistíme, že pocit životní spokojenosti je vysoký na úrovni 80%, 75-80%, a je v naší pořadu let relativně stejný, jenom s drobnými výkyvy. A když se zeptáme na stav naší společnosti, tak to je jak na horské dráze. Nahoru a dolů, nahoru a dolů. Jak si to vysvětlit? To je zajímavé, že lidé hodnotí stav v naší společnosti třeba v současné krizové době jako značný průšvih. Jo? A hodnotí dost radikálně i formulují tu nespokojenost, ale řeknou si, naštěstí, já jsem na tom docela dobře, já se svou rodinou jsem tak trošku výjimka, my tomu tak úplně nepodléháme, umíme zařídit život takže, že prostě si najdeme ten kousek štěstí a naštěstí nás to tak neovlivňuje, ale všude okolo vidím prostě jako jaksi zmar. Takže pozitivní je, že ten pocit životního štěstí je vysoký, relativně stabilní a je nesen, tak jako všechny postoje, tou složkou kognitivní, racionální, uvědomuju si reálné možnosti, ve kterých se pohybuju v daném čase, v dané společnosti. Je sice nějakou složkou emotivní, to znamená, to musím prožívat jako něco libého a nelibého. A ta třetí je, a musím proto něco udělat. To je velmi důležité. Když budu sedět takto v křesle a budu čekat, až se ke mně štěstí dostaví, tak ono se samo nedostaví. Budu čekat dlouho. Takže to musí mít nějaký racionální základ. Musím v tom vidět a promítnout si do toho nějakou emoci a přiložit ruku k dílu. A takto je vlastně velmi smysluplné se na celý ten problém štěstí dívat. A vlastně pro sociální psychologii to není nic nového, protože ta teorie postojů je tady skoro 100 let. A teď jste za rok 2021 byl třetí český report, je to tak? Třetí průzkum. Čtvrtý. Takže už máte 4 průzkumy, už jste schopen zhruba sledovat i vývoj v čase těch českých přístupů. Ano, tak co se týče toho souhrnného pocitu štěstí, tak se nám potvrzuje, že se to chová jako konstanta, je to stabilní, relativně vysoké a ovšem u různých skupin je to siceno různými složkami. Když se vrátím teda k tomu bhútánskému modelu, tak nebudu tady unavovat nějakým dlouhým výčtem, ale
vlastně ta koncepce, kterou převzal Stiglitz z toho Bhútánu a s drobnou modifikací pro západní svět, je to vlastně 9 různých hledisek, různých 9 dimenzí štěstí. To, co každého napadne, že to má nějakou složku materiální, blahobyt, bohatství, vysoké příjmy, ale v tom to celé není. Jo? K tomu v tom Bhútánu i u Stiglitze musíme připočítat zdraví, musíme k tomu připočítat způsob, jímž trávíme a využíváme čas, včetně té rovnováhy práce, zábava. Tedy není to jen volný čas, ale je to obecně čas našeho života. Je to obecně čas našeho života a jak jsme schopni toho času využít uspokojivě v práci a ve všem, co děláme v podstatě i v tom volném čase. Pak to jsou vztahy, které bezprostředně se týkají rodiny, blízkého okolí, skupin přátel, prostě tam, kde se člověk realizuje v těch osobních vazbách. No a pak k tomu přibývají i vazby v širší společnosti, kterou bychom mohli formulovat jako péče o stav věcí veřejných. Uhum. Tam patří politika, k tomu patří prostě činnost ve společnosti obecně. No a pak k tomu jsou přistupují další prvky, maně si můžeme říci, že tam například v té evropské modifikaci přistupuje téma jistot a ohrožení těchto jistot, bezpečnost a tak dále. Když se podíváme na ty orientální systémy, tak ty hledají nějakou trvalou rovnováhu a my v západním světě prostě jako věříme, nebo donedávna jsme věřili k pokroku, stálemu zlepšování. Pokrok a změna nás vystavuje riziku. Bez rizika nejsou zisky, ale nějaká forma jištění, aby prostě člověk se nevydal v šanc neznámým okolnostem. A prostě tam k tomu ještě přistupují další věci, jako je prožívání té každodennosti, psychická pohoda a takové věci. Dohromady, jak říkám, 9 až 9,5, 10 hledisek. No a pro výzkumníka je samozřejmě nejzajímavější, jak ty věci souvisejí a které jsou důležité a které nejsou důležité. Na prvním místě se jmenoval tu materiální stránku života. A když někdo řekne pocit štěstí, to je prostě především otázka peněz. Uhum. Není, ty peníze jsou na předním místě, ale v našem posledním výzkumu by jsme dostali tu váhu toho materiálu na někam na přední, ale tak třeba na třetí místo. Jo? To je tak výzkum za rok 2021. Ano, to nám konkrétně vychází, ale je to trošku ošidné. Protože když si vezmeme, že tam budou rodinné podmínky, bude tam zdraví, bude tam trávení času, tak samozřejmě ty materiální předpoklady se tam promítají. Když někdo má více zdrojů, tak jako má možnost trávit svůj čas jiným způsobem, než každý má šanci si oblécit nebo obout tenisky a vyrazit na vejlet, ale prostě tam se to materiálno promítá. Výlet k moři je samozřejmě jaksi něco jiného, než procházka v Brdech, ale ta podstata může zůstávat stejná. Totéž je otázka zdraví, kde sice máme bezplatné zdravotnictví, ale ti, kteří mají
vyšší vzdělání. Vzdělání je důležitým faktorem prostě štěstí, projedává možnosti, kontakty, vyšší sociální kapitál a tak dál. Člověk si v tom nepřehledném systému najde svou cestičku. Neříkám, že to nutně musí být korupce, ale tam se ty peníze taky objeví. Otázka rodiny, vzdělávání dětí, možnosti prostě je zabezpečit a tak dále. Do toho se všeho promítá ten materiální aspekt, ale není jednoznačně určující. Určující jsou ty další, nebo spoluurčující jsou všechny tyhle ty okolnosti, které se jmenovaly. On ten materiální aspekt tady patrně má obrovský vliv do určité míry a od naplnění té možnosti, toho realizování těch představ, faktorů a zájmů, jakmile ta možnost je otevřena, tak už ten vliv peněz klesá patrně. Ano, ano, je to přesně tak, je to taková lidová moudrost, není všechno zlato, co se třpití a jsou věci jako důležité, které se nedají měřit penězi. Prostě máme na to známou písničku, kterou jistě všichni znají. No ale to se ukazuje i v datech, mě to potěšilo, překvapilo, že i při poměrně povrchním pohledu na ty data se ukazují, že ve vysloveně špatných, chudobných materiálních podmínkách se bortí víceméně kde co. Je možné si najít takovou veselou bídu, termín jako z první republiky, ale je to dočasné, vázané na nějakou subkulturu a tak dál. Tam ten potenciál možností je velmi malý. Ale pokud máte průměrnou, běžnou životní úroveň, běžnou vybavenost, tak začíná daleko více záviset na vás, co umíte se svým životem udělat, jak si vpustíte do toho života své okolí, jak dalece se nebudete starat jen sám o sebe, ale také o to, jak to v naší společnosti vypadá, jak třeba vypadá naše politika, protože já třeba sám se můžu na politiku klidně vykašlat, ale co moje děti a k stáru, co moje vnoučata, jaký život jsme těm dětem připravili a najednou to začíná být na závislé na schopnosti toho člověka se v životě zorientovat. No a pak se nám ukazovalo v těch datech, že když těch peněz je hodně, řekněme, když ten člověk je skutečně bohatý, tak tam už pozorujeme, a jak říkám, i při poměrně povrchním pohledu dodat, že ta míra jaksi štěstí už se nezvyšuje, ale naopak může být ten majetek a ta péče nebo spíš to, jak ty velké peníze fungují v běžném životě, už mě je mnohdy spíš zátěž. Jo? To je nesmírně zajímavé. To je, no, tak si vezměte, že budete vychovávat své děti v přepichu, mají všechno, na co si pomyslí a oni potom budou dospívat a pak vám třeba budou pro vás trpkou zkušeností a můžete obvinit sám sebe, že sice jste jim všechno dopřál, ale nějak jste to v danou chvíli nedomyslel. Takže od té střední nebo mírně nadprůměrné úrovně už to může být jako pole pro 60-70% obyvatelstva. Co je na špici těch faktorů? Je to zdraví? Zdraví určitě patří mezi takové tři nejdůležitější faktory a zejména v pozdějším věku. Ale taky to není tak úplně jednoduché, protože když někdo stárne, už má řadu chronických nemocí, tak už taky ten proces stárnutí vede k tomu, že nemyslí jenom sám na sebe, ale prostě na
na ty v tom okolí a tak dále. A pokud to není zcela limitující, tak to není tak fatální, jak by si někdo mohl myslet, že to je to určující. Je to tam, já bych řekl, jako třetí faktor v pořadí, ale první je rodina. Uhum. Rodina je zdroj starostí i potěšení a když někdo umí v podstatě jako zvládat ty rodinné vztahy, tak a má k tomu třeba i dobré materiální předpoklady, tak tam je ta věc důležitá. A když tyhle ty věci zvládá, tak pak taky zjišťuje, že se musí starat o společenské záležitosti, běh věcí, způsob správy věcí veřejných a tak dál, protože to vlastně, i kdyby se domohl slušného materiálního postavení, mám fungující rodinu, ale ve společnosti, v politice to nefunguje. Pravidla hry ve společnosti jsou nejasné, každý má to, co si urve, tak vlastně to přestává ten život dávat smysl, protože já se v tom pohybovat umím, že jo, pro lidi z naší generace je to, že když jsme byli schopni v podstatě jako přežívat za komunismu a nacházet si své cestičky tím bludištěm, tak zvládneme prostě jednodušší problémy, i když, nevím, způsob fungování ekonomiky, proces globalizace a tak dále staví před nás netušené věci, ale pořád v podstatě, jak si to zvládáme, otázka důležitá je, jak ty nové zátěže budou snášet naše děti. Zmiňoval jste, že vzdělání hraje velkou roli. To mně připadá taky jako velmi důležitý prvek. To je velmi důležitý prvek a velice jsem o tom rozvažoval a já v těch současných diskusích o vzdělání mám takové pochyby, jestli ho vidíme v té úplnosti, v tom správném světle. Protože teď, zrovna když si vezmeme covidovou krizi, tak se mluvíme o vzdělávání, a zavřené školy a je to předávání poznatku. Za minulého režimu prostě vzdělání bylo cestou k pracovnímu uplatnění a k pracovní pozici. A když se někdo vyučil něčím, tak se představovalo, že to je na věky věků. To znamená, když jsem se stal v 17 letech soustružníkem nebo v 18, tak jsem zůstal soustružníkem až do smrti. Když jsem se vyštudoval nějaký obor, tak byla představa, že to je prostě fatální záležitost, která vás předurčí k nějakému životnímu běhu. Bylo to svým způsobem děsně nesvobodné, protože o dětech a jejich celoživotním běhu mnohdy rozhodovali vnější okolnosti, rodiče a tak dále. Současný svět, který podle některých sociologů je takový tekutý, proměnlivý, znamená, že tam, kde jste začal za mladá, nemusíte pokračovat, že několikrát za život můžete změnit svou profesi, celkově své zaměření. My máme celoživotní vzdělávání jako takový ideologický bonmot, ale ta představa, že vystuduju vysokou školu a pak bych chtěl pracovat se dřevem, tak se ještě vyučím truhlářem třeba. To je něco, co ve Švédsku je úplně běžné, tak u nás ještě neumíme představit. A můžu mít na mysli to, že budu burzovní makléř, ale vyučím se prostě truhlářem a do penze prostě jako se pak budu bavit něčím, co bych dělal rád. No, předávání poznatku. U toho jsme byli u vzdělávání, ale slovo, které já tam postrádám velice, je výchova.
Konstatuje se, že rodina není schopná v podstatě jako dostat těm svým výchovným závazkům. A když posloucháte politiky, kteří mají na starost vzdělávání, tak jako o výchově tam toho moc není. A když si vezmeme, že existuje také něco, co v minulosti se jmenovalo občanská výchova, že ten dospívající člověk nějak vrůstá do společnosti, měl by rozumět tomu, co se tady děje, a když se vezmete strukturu předmětů, které se dnes učí, tak jste někdy v druhé polovině 19. století, protože se naučíte spoustu věcí, které byly tehdy pro tehdejší představu o rozvoji světa, a potřebách společnosti jako zakotveny v těch přírodních vědách. Že jo? No a tady máme teda i ten prvek výchovy, a to, co vzdělání umožňuje, tak je ho potřeba brát v takovým širším sociokulturním rozměru. Já například jsem si ověřil nejenom na sobě, ale na svých spolužácích a lidech okolo sebe, i pak v akademickém působení, že jestli něco dává těm lidem nějakou přidanou hodnotu, není jenom ty poznatky z dané profese, z daném oboru, ale dávají tomu mladému člověku čas. Dávají mu čas, aby si promyslel, co je v životě důležité. Není tlačen nějakou tísní materiální. Má k dispozici spoustu času. Závisí zase na každém, jak ho využije, s kým se stýká a tak dál. Když v tom minulém těsném výchovném řetězci vás prostě základní škola v 15 letech vyplivla na nějakou cestu, tak už ty poměry, okolnosti, zvyky, skupina lidí, která tam posouvala místo, aby vám otevírala obzory, tak vám je svým způsobem těsnávala do nějakého úzkého koridoru. A pak pak přirozená mladá tendence vymanit se z těch tísnivých okolností pak vede k různým excesům a tak dále. Takže vyšší stupně vzdělání si vybírají lidi určitých schopností, dávají jim více prostoru, dávají jim více času, dávají jim možnost, aby ti lidé určovali, rozhodovali o svém životě tak, jak to dříve nebylo možné. Tady mnohem víc, to jsou vlastně spojité nádoby, jestli tomu dobře rozumím, že to vlastně funguje tak, že vzdělání v dnešní době už je mnohem méně determinující faktor, který by definoval, co člověka čeká, ale spíš mu zvyšuje schopnost vyznat se v tom světě kolem sebe a zvyšuje mu prostor na základě toho, že se v tom světě vyznám, nějak si s tím svým životem poradit. Ano, posiluje, jak by řekl sociolog, jeho sociální kapitál, dává mu možnost v podstatě se rozkoukat po světě. Stejně tak jako vám znalost jazyků dává možnost a možnost cestovat, vám jak si uvede do správných proporcí to, kde žijeme, jak žijeme, zda to je jediný způsob, jak je možné, a v podstatě vám rozšíří obzory a zároveň vás upevní v tom, že doma je doma a tady jsem se narodil a cítím se tu vlastně správně. Moc by mě zajímalo, abychom se chvilku mohli bavit o tom loňském průzkumu. Člověk by čekal, no jo, to byl ten těžký covidový rok, to se všichni cítili zle. Určitě to štěstí šlo dolů. Ale ono to tak není, víte, že ne?
Já už jsem to předeslal, takže se to ukázalo i v tom loňském roce, že epidemie koronaviru zasáhla tu společnost citlivě, ale nedopadne to na prožívání vlastního života u těch lidí jako něco fatálního zvenku. Ono se to vlastně tím vnitřním prostředím v okruhu rodiny a dalších se nějakým způsobem rozředí, rozmělní, propojí s dalšími významy a zjistíme, že třeba zrovna v té situaci, kdy jsme vydáni vnějšímu ohrožení, takže si začínáme více cenit těch stránek našeho života, které jsou stabilní, na nich se, které jsou pevné, které jsou podstatné pro pocit našeho štěstí a uspokojení. A když nemůžu něco tady, tak můžu naopak někde něco jiného. A za předpokladu, že budu vnímat ten svět jinak než fatálně a deterministicky, tak si můžu říct, však to nebude na věčnost, jo. Tak když jsme nemohli tohle, tak naopak můžeme něco jiného a vydržím. Ta zkušenost toho jednoho roku není tak silná, aby byla schopná takový ten prožitek štěstí úplně zničit. Já jsem studentům kdysi dával takový hloupý, drastický příklad, že když někdo žije v naprosto nelidských podmínkách a dejme tomu ve válečném konfliktu, tak musíte nějaký pocit, elementární pocit štěstí si v sobě zachovat, protože jinak v zásadě by se vám osobnost rozložila, nebyli byste schopni existovat, potřebujete prostě tento svý kousíček štěstí a ten kousíček štěstí může být, jako dneska jsem šťastný, protože celý dopoledne se den bombardovalo. Jo? Protože jinak by se člověk z toho musel lidově řečeno zbláznit. Tak já si i na těch špatných věcech musím najít něco dobrýho, jenom proto, abych mohl vychovávat děti, jenom proto, abych nerezignoval na to, že půjdu do práce a tak dále. Takže je to zátěžová situace, bezesporu. Ale není to jenom poznatek náš, který jsme udělali v loňském roce, ale je to i celosvětový poznatek. Autoři toho světového výzkumu štěstí sami konstatovali, že ke svému velkému překvapení v mezinárodním měřítku ten dopad nebyl tak velký a dramatický, jak se očekávalo. Také, když si vezmu rady některých kolegů z oboru psychologie a psychiatrie, že když člověk si chce trošku zachovat štěstí a odstupu, tak se nesmí nechat zahltit tou záplavou negativních zpráv, které chrlí sdělovací prostředky, protože, jak známo, pro sdělovací prostředek je zpráva, že Vojta Tydlidát pokrývač spadnul ze střechy do škopku s vápnem a nikoli, že Vojta Tydlidát už pokládá čtvrtou střechu. Přesně tak. Ta negativní zpráva definuje svět těch médií. Ano. A je člověk přehlcen tím množstvím těch negativních zpráv a lidé si to naštěstí přefiltrují a zatím to funguje. Fakt je, že když si představíme takovou masáž dlouhodobou, trvalou a tak dál, jo, vidíme to v totalitních režimech, zažili jsme to prostě za komunismu, že příliš dlouhá masáž a nejenom za komunismu, vezměme si období nacismu, prostě v Německu,
tak to vymývání mozku posléze vede k něčemu, co by se lidově nazvalo, že lidi zblbli a budeme dlouho čekat, než se z toho opět vymaní. Mně se líbí, že celou tou naší debatou se tak jako prolíná takový dualismus, že něco jiného je to, v čem jakoby verbálně žijeme, co říkají média a i co často říkáme my sami o sobě a přitom, co skutečně prožíváme a jak i sami hodnotíme to, co prožíváme. Že ten náš subjektivní pocit toho, co žijeme, bývá výrazně vyšší než ten depresivní obraz v médiích a mnohdy takové to české sebezhazující, každý Čech krade, žádnému Čechovi se nedá věřit, to je hrůza. A že to je slupka, ve které je mnohem hezčí obsah, mnohem lépe žitelný obsah. Ano, tady jste poukázal na takovou rozpolcenost toho obrazu štěstí. A jak se říká, abychom se vrátili k tomu pojmosloví, jaksi jazyk je zároveň okno do duše. A my například u nás, když řekneme štěstí, tak nemáme na mysli ono happiness, které prostě je základem v tom anglosaském pojetí, ale my máme štěstí jako něco hlubokého, trvalého, co ukazuje nějakou formu životního naplnění, způsob, jimž člověk celkově hodnotí ty hlubší stránky života. Ale pak máme štěstí jako mužko jenom zlatá, prostě jenom něco těkavého, to má štěstí, vyhrál si ve sportce. A měl jsem štěstí, jako dostal jsem někde něco. Takže štěstí je v té češtině stejné slovo pro něco velmi podstatného a hlubokého i pro něco třeba efemérního a velmi těkavého a chvilkového. Když si vezmeme, že máme v angličtině good luck a máme proti tomu happiness, tak už budeme v té terminologii rozlišovat. A to naše štěstí je tak jako od Šumavy k Tatrám, prostě tak jako, jo. A to jsme chtěli vidět právě v tom výzkumu loňského roku. Takže kromě ukazatele celkové životní spokojenosti, té škály štěstí, stejné jako v těch mezinárodních výzkumech, jsme přidali další třetí škálu ve stejném rozsahu 0 až 10 bodů životního naplnění, kde jsme na různých místech dotazníku jsme se ptali na to a teďko, když se projdete celým životem, ohlédnete se zpátky, zhodnotíte svou současnost i vyhlídky do budoucna, tak do jaké míry máte pocit, že jste žil hodnotný, naplněný život. A zajímavý je, že ta hodnota toho naplněného života a toho štěstí jsou velmi silně skorelovány. Takže v tom běžném pojetí, nebo když se seriózně věnujeme výzkumu štěstí, tak lidé mají na mysli to podstatné, to dosažné, to, co vlastně vyjadřuje takové souhrnné hodnocení těch důležitých stránek života a ne něco těkavého, prchavého, co tu chvilku je a za chvilku tu zase není. Takže vidíme, že i to štěstí není prostě něco, i když se to zdá, že to je něco takového chvilkového, tak se ukazuje, že ten výzkum dává smysl. No a my si právě slibujeme, že když se pod pojmem štěstí, které je mimo jiné i mediálně atraktivní, jak šťastný je český člověk, uděláme titulek, jo, tak málo kdo to přejde, jako si řekne, co to je za blbost, dejme tomu, a když se do toho začte, tak říkat, ono na tom něco je vlastně, jo.
My to zjišťujeme v sociologických výzkumech, když probíráte systematicky nějaké téma. My tady máme asi 60 ukazatelů, 60 otázek, které zkoumáme přes těch 9 dimenzí, jak jsem o tom říkal, tak vidíte, i když vám lidi na ty otázky uvědomují, tak ono je to baví. Oni si vlastně jako pro ně je zajímavé, vidíš, to by mě nenapadlo, takhle jsem ještě neuvažoval, teď ono to je důležité, protože my jsme zvyklí mít takové separátní jako světy, ten sektorový způsob uvažování, jak kdysi říkali politikové za komunistického režimu, i dneska, když se si poslechnete takový jako projev, tak to je typicky takový sektorový myšlení. Na úseku tom jsme udělali tohle, na úseku tom jsme udělali tam. Tady můžeme být spokojeni a tak dál. A jak se to všechno rýmuje, už nikdo vlastně pořádně neví. Kam směřujeme, kde je ten cíl, ke kterému prostě se snad blížíme nebo neblížíme, to vlastně už se nedozvíme. Že jo? A já si myslím, že přemýšlet o vlastním životě, co je důležité, hledat lidi, kteří uvažují podobným způsobem jako vy, a zjistit, že třeba i s menšími materiálními prostředky jste schopen dosáhnout většího životního štěstí, jenom je potřeba se zastavit a zamyslet. To je hodnota výzkumu štěstí. Ano, ano. Já vám mnohokrát děkuju. Díky. Za málo.